Začátek školního roku měl v okolí královského města Kadaně speciální sportovní příchuť. První zářijovou sobotu totiž nadšeným cyklistům a běžcům otevřel své brány vojenský újezd Hradiště a malebná příroda Doupovský hor. Ojedinělý závod s názvem Doupovský kanón umožnil sportovcům z celé republiky nahlédnout ve třech různých trasách na místa, kam se běžně lidská noha nedostane. Obtížnou organizaci si vzal na svá bedra spolek Pohár Peruna s mnohaletou zkušeností v pořádání cyklistických podniků. Je to vrchol našeho pořadatelského snažení vlastně, takže doufám, že nebude poslední teda, ale je to taková hodně velká akce, hodně velké sousto. Jsme sdružení, které tady funguje 10 let a troufli jsme si právě na tuto velkou akci tím, že ty zkušenosti nějaké máme. Dva cyklistické a jeden běžecký závod přijel podpořit ze sousedního Božího daru olympionik Lukáš Bauer, který na kolo usedá především v přípravě do bílé stopy. Lidi, kteří tady žijou v regionu a nemůžou vlastně do vojenského prostoru, tak vlastně dneska mají jedinečnou možnost nejen si tam zazávodit, ale samozřejmě vojenský prostor. Aspoň z doslechu vím, že tam je nádherná příroda, takže určitě je to skvělý. Rána z kanónu odstartovala postupně trasy Ultra, Hobby a Doupovský půlmaraton. Nejzdatnější závodníci vyrazili na 85 kilometrů, ostatní cyklisté na poloviční 40 a běžci okusili tradiční 21-kilometrovou trasu. Bezpečnostní limit cyklistického závodu se beze zbytku naplnil a na občerstvovací stanici se tak postupně sjíždělo 500 závodníků. Zatímco ti nejrychlejší měli ještě sil dost, početná skupina cyklistů se posilňovala na následující prudký výstup. Řešily se drobné defekty, utužování kondice u cyklistické mládeže i technika společné jízdy na dvojkole. Přes horská panoramata i dopadové plochy se účastníci Doupovského kanónu obloukem vraceli zpět do centra cyklistiky Ústeckého kraje. Návštěvníci vítali nadšené, ale i značně vyčerpané závodníky. Pro všechny byl na místě připraven také bohatý doprovodný program. Cvičnou střelbu i výstavu obrněného transportéru přichystala pro sportovní příznivce Armáda České republiky. Pódium ale čekalo na korunovaci těch nejlepších. Květinový ceremoniál patřil především domácímu oddílu Hnízdil tým, který se podílel i na organizaci celé akce. V mužské kategorii opanoval trase Ultra Petr Ježek. Jelo se mi opravdu dobře dneska. Nakonec závod zkoušel jsem rozhodovat už dřív v nějakých kopcích, ale rozhodl se nakonec až ve Špurtu, teda tady cílovém. A trasa byla opravdu nádherná, skvěle připravená, takže velký dík patří pořadatelům. Mezi ženami dominovala v kratším závodu Hobby týmová kolegyně Lenka Procházková. I když jsem v organizačním týmu, tak prvních 15 kilometrů jsem neměla vůbec šanci si projet, takže to pro mě byla velká neznámá. A překvapil mě hned na začátku ten skoro 15-kilometrový kopec, ale dneska jsem měla formu, takže jsem jela fakt super. Pro další vítěze byl závod výzvou i skutečným zápolením. Mužské Hobby zvládl nejlépe Matěj Ouda. Po svých si pro vítězství v půlmaratonu doběhl Ladislav Lukšík. Pro mě to byla nová zkušenost, naprosto skvělý vyzkoušet něco takového nového. Nikdy jsem ve vojenském prostoru nebyl, takže jsem si to užíval. Ten závod byl úplně atypický oproti jiným, co já jsem teda kdy jel. A jsem rád, že jsem měl tu možnost si vyzkoušet takovouhle novou věc. V podstatě až do nějakého 18. kilometru jsme běželi ve třech, roztrhali jsme se až posledním kopci a pak už v tom seběhu už kluci mě asi neměli sílu doběhnout. Takže finish nebyl společný, ale jinak v podstatě jsme běželi celou cestu společně. Náročnou trasu pokořil i spojující článek sportu a České armády, náměstek ministerstva obrany Pavel Beran. Právě on za podpory ministerstva města Kadaně a sponzorů otevřel projednou brány Doupovský hor. Bylo to fakt famózní, jako počasí perfektní, organizace super, jako a ten prostor, ten nemá chybu, že jo. Takže jako já jsem maximálně spokojen a v zásadě, jako když se stotožníte s tím, že váš jediný soupeř jste sám, tak si to užíváte neskutečně. I přes jedinečnou sportovní akci se Hradiště znovu uzavřelo veřejnosti a pokračuje ve výcviku vojenských sil. Na Doupovský kanón si ale vzpomene kdejaký cyklista či běžec, který měl možnost přírodní krásy navštívit. Na závěr zbývá jen poděkovat organizátorům a společně se závodníky se s horským rájem rozloučit. Je nádherný, teda skutečně je tam divoká příroda, nevidíte tam žádné odpadky, nevidíte tam žádné chatičky, žádné rekreanty. Je to skutečně panenská příroda, paradoxně, byť se tam pohybují vojáci. A měla by tak zůstat.